Tenhle ten příběh začíná někdy v roce 1989. V roce 1989 někteří z vás byli ještě na houbách. Já jsem byl na houbách minulý týden a našel jsem tam tohle. Je tam na tom napsáno 6.9.89, asi kilometru od mé chalupy v lese. Takhle někde na zemi. To, co jsem našel kousek tam odtaď, je tenhle úžasný polotovar. Pamatujete si dobu, kdy bylo mlíko v pytlících? Tohle se do dneška válí po lesích v České republice. Někdy začátkem 90. let nastal u nás v republice takový twist. Přestalo být cool házet odpadky z okna, přestalo být cool je házet na okraj lesa. Tak to ale není ještě všude po světě. Někdy začátkem 90. let mi hrozně připadalo cool být popelář. Protože se mi strašně líbila představa jezdit na to velkém autě venku, že? Potom jsem chtěl být žurnalista a psycholog a jaderný fyzik a právník a hlavně se něčím stát v tom životě. O něco později jsem si začal říkat, jestli ale přece ten život možná, že je o něčem víc, než jenom se narodit, vyrůst, vystudovat, najít si práci podle toho, čím jsem se stal, najít si životního partnera, byt, hypotéku, auto, leasing, pracovat, platit, provydělávat život, pořídit si děti, zestárnout a umřít. Ne, že by na tom bylo něco špatného, většina lidí to takhle dělá. Ale náš výtvarkář na Gimplu říkal, že život by měl mít estetickou kvalitu. A tak jsem hned po studiích vypadnul z republiky a jel jsem žít do jihovýchodní Asie a mým nejlepším přítelem se stal oceán. Miluju šnorchlování, miluju potápění a stal jsem se instruktorem freedivingu. Freediving je dědictví po našich předcích. Je to dar, který sdílíme my všichni, potápět se hluboko pod mořskou hladinu na jeden nádech. Není v tom žádná magie, chce to jenom trošku cviku. Miluju ten svět bez SMSek, e-mailů, aut, klaxonů. Svět, kde se stačí potápět s těma nádhernýma tvorama a prostě jenom být v krystalické přítomnosti a divit se na tou nádherou, kterou příroda poskytuje. Velrybí žraloci byli a stále ještě jsou jedni z mých nejoblíbenějších mořských přátel. Tahle ta obrovská věc žere plankton, takže není potřeba se ho nějakým způsobem bát. Samozřejmě dneska už je jiná doba, než ta doba, kdy jsme se jako druh vyvíjeli v oceánu. Dneska už není doba kamenná, ani bronzová, ani železná, dneska je doba plastová. Doba plastová je charakteristická něčím víc, než jenom materiálem naší dominantní technologie. A to je především naše totální dominance nad zbytkem ekosystému. Člověk se vymanil z potravního řetězce a stal se ultimátním predátorem. A protože rádi jíme a jíme hodně a máme tu úžasnou plastovou technologii, začali jsme naše jídlo balit do plastových obalů. A protože jíme hodně, vyprodukujeme hodně plastových obalů, třeba těhle. Ty se v moři rozkládají na malé částice, které se nazývají mikroplasty. Mikroplasty z moře nemizí, pouze nejsou vidět. Plínky nikdo neumí recyklovat, jen tak mimochodem. Jednorázová plína je jedna z nejhorších věcí, které můžeme do moře házet. A velrybí žraloci, kteří se živí planktonem, v místech, kde je hodně mikroplastů, zacpávají svá těla ohromným množstvím plastového odpadu. Ono se to netýká jenom jich, my máme taky rádi ryby a když jíte mořské ryby, tak jíte mikroplasty. Tím myslím 10 000 tun plastu, které skončí každoročně v moři naším přičiněním. Tohle to je Bali. Oblíbená exotická destinace a můj druhý domov. A tohle je poněkud zoufalý pokus mě a mýho kamaráda Jirky udělat něco s tím, co se stane po každém dešti. Protože když na Bali zaprší, tak všechno, co je v řekách a potůčcích, se spláchne, jako když zatáhnete za splachovadlo na záchodě. A pak to v moře vypadá takhle. A když to nechytíte u břehu nebo v té řece, tak už to z toho nikdo nikdy nevyzbírá. Za posledních 50 let lidským přičiněním, vinou znečištění a extenzivního rybaření, zmizelo 50% života z moře. A regenerační kapacita moře samozřejmě klesá. Vědci říkají, že v roce 2050, pokud to půjde takhle dál, bude v moři víc plastu než ryb.
Pokud jste nikdy neviděli rybu kašlat, tak za několik vteřin máte možnost. Když se rybě dostane do žáber plast, kašle. A není to jenom mořský život, který samozřejmě naším plastovým znečištěním trpí. Moře plive a zvrací zpátky ty plasty na pláže. Pláž, kterou vidíte, je v Národním parku v Thajsku, 70 km od pevniny, 100 km od nejbližšího města. Na téhletý pláži nikdy nikdo nežil. Kromě nás, asi 100 dobrovolníků, kteří jsme tam 3 měsíce, se snažili pozbírat to, co tam nepatří. Našli jsme 60 000 bot 115 metrů čtverečním. Našli jsme 80 000 PET lahví, asi 100 000 skleněných lahví, z toho 30 000 lahviček od Red Bullu, protože místní rybáři mají rádi Red Bull. Našli jsme horu polystyrenu, spoustu žárovek a 3 100-litrové barely plné zapalovačů. A samozřejmě další a další materiály. Chtěl bych to říct tak jednoduše, jak to jenom lze. Voda je základ života. 72% naší planety je oceán a 72% našeho těla je voda. Voda je život. Ropa je smrt. Ropa jsou vlastně zbytky zkapalnělých mrtvých organismů, které zůstaly pohřbeny hluboko pod zemí po miliony let. A když vykopáváme zkapalnělou smrt a učiníme ji naší dominantní technologií, dají se čekat vedlejší účinky. Tohle to je běžná řeka na ostrově Flores. Je konec období sucha těsně před prvními dešti. A tyhle ty plastové láhve jsou ze třetiny plný moči. To proto, že třetina obyvatel toho ostrova nemá přístup k vlastní toaletě. V Indonésii není státem řízené odpadové hospodářství, i proto Indonésie a další státy potřebují anebo minimálně benefitují z neziskovek, jako je Treasure, kterou jsem omylem spolu založil během svých cest. Protože pokud to nesbíráme my v těch řekách, budeme to pak muset sbírat tady na těch plážích. Případně to budou jíst ryby. Tihleti lidé, které teďka spolu můžeme pozorovat, každý jeden z nich je pro mě obrovský hrdina. Každý jeden z nich investoval trochu svýho času, trošku svý energie, trochu svýho srdce k tomu, aby udělal tuhletu planetu o trošku hezčím místem. Vždycky to byly dvě lidské ruce. Ruce, které to hodí na zem, anebo ruce, které to seberou. A to je přesně to, jak se člověk stane odpadkovým hrdinou. Takhle jednoduchý pohyb. Něco, co může udělat každý. A každý se cítí skvěle, když se stane hrdinou. To, co jsme začali dělat o něco později, byly přednášky pro vysoké školy. A s těma vysokoškolákama jsme potom začali ty pláže taky čistit. Věříme, že příští generace je klíč k udržitelné budoucnosti. Věříme, že až mladí lidé, kteří se začali zapojovat do Treasure, vyrostou, nebudou okolo sebe odhazovat spoustu odpadků a možná i naučí svoje děti, jak to dělat líp, než to dělá ta naše generace. Jedna z věcí, kterými přijdou naprosto jistý, je, že tato generace, naše generace, už nemá ten luxus čekat, jestli naše environmentální trable vyřeší ta příští generace. A možná, že mladí lidi, jako my, jsou zatím jenom 30% populace, ale jsme 100% budoucnosti. A když jsme šli z hory Rinjani, což je druhý nejvyšší vulkán, a tenhle ten pytel, který držím v ruce, jsme se sbírali 3726 metrů nad mořem. Na místě, kde bych úplně nečekal, že bude spousta odpadků, začalo nám docházet, že sbírat to je neuvěřitelný boj s větrnými mlýny. To primární a to důležitý není to sbírat. A není to ani recyklace. Podívejte, tady jsme v malé zemičce uprostřed Evropy, daleko od oceánu. Zdánlivě se nás oceán netýká. My tady v Čechách jsme udělali jednu věc. Zdánlivě je náš odpad neviditelný. My máme totiž ty úžasné barevné kontejnery, do kterých to hodíme a máme pocit, že jsme udělali správnou věc. Něco vám řeknu. Recykluje se zhruba 20%. 80% končí stále na skládkách a ve spalovnách a v oceánu. Smutnou pravdou je, že se každou minutu na tomhle světě vyrobí milion plastikových lahví. 800 000 každou minutu skončí na skládkách, ve spalovnách a v oceánu.
Co se týče spaloven, ty ano, umějí vyrábět elektrickou energii, ale bohužel ten spad z těch filtrů je mnohem nebezpečnější než radioaktivní odpad. Tenhle ten talk je víc než jenom příběh skupiny lidí, vlastně 40 000 dobrovolníků o 4 roky později, která se pokusila změnit svět k lepšímu. Je to příběh o tom, že je možná škoda svůj život provydělávat. A že i bejt popelář může být svým způsobem cool, když to tak člověk cítí, když dělá něco, čemu věří tady vevnitř. My jsme dokázali dostat ekosystém na kolena. My jsme dokázali zdraví přírody dát hodně, hodně dolů. Příroda je na dně. A jako freediver, jako potápěč jsem se naučil jednu věc. Právě když jste na dně, začíná cesta vzhůru.